prosím, pane. Jecíme. Jo, jsme na cestě. Motocyklu. Tak čau všichni, tady je Beba. Dneska jsem v pekingském olympijském parku Shougang, kde se konaly zimní olympijské hry roku 2022. A dneska já chtěl bych s vámi společně zažil takovou službu automobilní služby a voz bez řidice. Tady můžu vás ukázat s názvem Luobo Kuepo, jo, tady. Jo, když jsem otevřel tuto mobilní aplikaci, a to je moje pozici, a tady je symbol takové stanice pro auta bez řidiče. Jo, a teďka můžu takové okreslit moje destinaci, jakoby tady. A few moments later. Jo. Musíme sedět na vzadu tohoto auta bez řidiče. Jo. Můžeme vidět tady, jo, je určitě opravdu bez řidiče. Tady můžu používat toto číslo, jo, odstartovat naše cestu. Jo, teďka už jsme na cestě do moje destinace. To je jako zažitek do budoucnosti. Nice. Jo, teďka jsem na křižovce a toto aut, jo, samotně čekat, jo, bez problému. Jo, myslím si, že protože jsou instalovány takové testovací nebo kamery na čidla tohoto auta, takže může orientovat a může takové číst všechno situaci na cestě, na silnici, takže může samotně řídit bez člověka. Jo, všechno je v pohodě, zatímco všechno jsou v bezpečnosti. Tady, jo, protože na tuto mapu, jo, můžeme vidět, jo, všechno situace jsou v pohodě, v kontrole. Jo, tam jezdí tato minibus, jo, na venku můžeme vidět, jo, to všechno patří k takové inteligentní monitorovací kameře, jo, protože stále provozuje takové auta a také mu potřebujeme takové, jo, protože tady můžeme vidět, jo, takový symbol nebo ukážka malého minibusu a tam je určitě, jo, zastavit. Jo. To všechno patří k takové inteligentní technologie, jo, které podporuje normální provoz našeho auta bez řidiče. A můžeme vidět, jo, tam jezdit nějaké cykle, jo, motocyklo, jo. Super, to je moc inteligentní. Můžeme vidět všechno na naše mapě, na vnitřním centru tohoto auto. To znamená, můžeme kontrolovat všechno, bez problému. Očekáváme se také nějaký incident. Jo. Ano. Asi to je, není to široké a jezdí plynule. Jo, už jsem tady. Jsem do destinace bez problému s Audi bez řidiče. Jo, dneska zažitek je neuvěřitelný a tak cítím se velmi dobře a bezpečnostně. Jo, tak co si myslíte o dnešním zažitku? Protože řekněte mě do komentáří. Jo, čau.